Ahoj, tentokrát hraju za korporaci Kreditor, která mi dává slevu 4 kredity za to, když zahraju nějaký projekt, který stojí 20 a víc. Do začátku mám 57 kreditů a už jsem si dopředu vybral z 10 projektů, z 10 karet tady ty. Není to nic extra, takže začátek bude zase jako vždy trošku pomalej. A tady mám teda fuzní elektrárnu, která mi přidá produkci třech energií, ale musím mít minimálně dva symboly energie už. Takže nemám teďka žádný. Takže to je na pozdějíc. Potom tady mám za 18 kreditů, že můžu postavit dva oceány, kdežto normálně stojí jeden oceán 18, takže vlastně o polovinu levnější. Takže to je taky na pozdějiš. Potom tady mám řasy, kterými vyžadují teda pět postavených oceánů, takže to bude zase na pozdějiš. Dej mi jednu rostlinu a produkci rostlin zvýšej o dva. A potom kvantový extraktor, který za prvý mi zvýší čtyři energie, produkci energií. A musím mít ale čtyři vědy, abych to mohl postavit. A potom, když zahraju kartu kategorie vesmír, tak mám slevu dvě koruny nebo kredity. Ještě jsem ty karty nezaplatil, takže to je 12 kreditů hned. Vyhodím na začátku a vlastně nemůžu pořádně nic hrát, protože že jo, tohle to potřebuje dvě energie, tohle potřebuje teplotu 0, tohle potřebuje pět oceánů a tohle čtyři vědy. Takže nemůžu vůbec nic. Na začátku tady mám tady ty dvě města s dvouma lesama. Zase jsem to udělal v obráceně, že to, co je označený, moje není a všechno ostatní už moje je. Abych tam nemusel dávat ty kostičky, případně na to zapomínat. No, takže já můžu vlastně začít. Já nemůžu nic zahrát, že jo? Standardní projekt bych províst mohl. Přemýšlím, jestli postavit třeba aspoň elektrárnu, aspoň abych měl energii, aby se tam něco dělo od začátku. Ty ostatní věci asi nemají moc smysl teď. No, takže asi, anebo že bych ji, já nevím, jestli bych ji měl, už je dilema hned na začátku. Jestli postavit elektrárnu. Tam i teoreticky k ničemu není, že jo? Akorát by se mi tady kumulovalo teplo, ale za 8 kol teprve by to k něčemu bylo. Zatím to nechám, uvidím, co se bude dít. Takže já můžu jít vlastně na produkci rovnou. Nula peněz, tamhle dostanu 14. Musím si to dát ručně, nemůžu si vrátit. No a jinak tady mám samý nuly, takže nic. A můžu jít na další generaci. Vezmu si tři projekty. No vlastně čtyři. A co pak tady máme? Máme tady aerodynamické brzdění. Poté, co zahrajete červenou kartu kategorie vesmír, obdržíte tři kredity a tři jednotky tepla. Za 7, ono je to docela levný. Když to budu muset koupit, je to za 10. Poté, co zahraju, no, jako dostanu 3 koruny. To by se mi teoreticky mohlo vrátit. Já ten vesmír mám rád, tak já to chci. Orbitální výtah. Za jednu jednotku oceli obdržím 5 kreditů. To je docela, ale to je zase modrá karta, to je akce, takže jenom jednou se mi to. Normálně to je za dvě kredity, dva kredity, teď bych to měl za 5 jednu akci. Ale je to moc drahý, to nechci. Zrychlený rozklad, zahrnuli zvířata, rostliny, mikroby, jasně, to mi dává jenom body, to nechci. Trestanecké doly na Kalistu, zvyšte příjem o 3.
Stojí to 24, moc drahý. Takže co mi tady zbylo za 3? Zaplatím to 5 korunou. No. To bych teoreticky mohl. A mám tady něco z vesmíru vlastně? Nemám, ještě se na to nespecializuju, ale chci. Takže já to ať teoreticky nemusím. No. Ale jo, nebudu čekat. Takže to máme 7. 3 si vrátím. A dám si to semhle. Ať to mám trošku rozdělený. A můžu jít do další fáze, což znamená produkce. Čili já mám zase 14 kreditů. No a tady dál nic, takže to je rychlý. A můžu jít do další generace. No, zatím se toho moc neděje teda. Takže zase 4 projekty. A co pak tady máme tentokrát? Titanový důl. Zvýší produkci titanu, to chci. O 1. Sponzoři zvýší příjem o 2, to chci. Stojí to jenom 6. No, ono to stojí vlastně 9. No jo, trošku se to vyplatí teďka ještě, dobrý. Velký asteroid za 27, sakra, zvýší dvakrát teplotu, obdržím 4 titany a můžu odhodit 4 jednotky rostlin, to mě nezajímá, ale to chci. A letovisko na Mirandě, zvýšte svůj příjem o 1 za každý svůj symbol země, to nechci, protože nic ještě nemám, takže kolik jsem si jich vybral? 3, to je za 9. Tak a teďka, tady to mám na díl, teďka bych teoreticky mohl udělat i tohle mcto, je mi to k ničemu není. No, možná bych se tady potom došplhal na bonusový teplo. Ne. Děláme tady to, to je produkce za 6. To máme 5, 6. A to znamená, že dostanu produkci peněz o dva vejš z nuly. No a potom titanový důl to taky chci, takže to je za 7. Zvýší mi to produkci titanu o 1, aby se něco tady produkovalo. A tohle z toho teoreticky 27 já bych na to měl. No ale chci to teďka. Možná tady budou teďka. Produkci to nedává, takže já to teďka ještě dělat nebudu, protože tady budou nějaký důležitější věci, na které budu potřebovat peníze. A ne si tady jenom syslit nějaký titany, které mi vlastně k ničemu moc nejsou. Zatím. Dokud na to za to nemůžu něco kupovat. No ale zase, kdybych... No, to bych dostal jenom teplo, to ne produkci. No. Tak nic, takže já půjdu dál. Takže zase 14, ale už tady mám o 2 víc. Takže to 16 kreditů. Jeden titanium. To je vše. A můžu pokračovat. Takže zase další 4 projekty. Tak co pak tady máme? Máme tady konzorcium distribuce elektřiny. Musíte mít minimálně 2 symboly energie. No. Nemám ani jeden. Sníží mi to produkci jeho cizímu hráči a mě to zvýší produkci energie. To je ale docela levný, to chci, až budu mít nějakou energii, tak to zkusím. Doufám, že se k tomu někdy dopracuju. Až budu nějaký karty typu energie. Spolek vynálezců. Umožňuje to akci, prohlédněte si horní kartu z balíčku, kupte si ji do ruky za 3 kredity, nebo ji odhoďte. To taky chci, ale za 9 to asi nechci. Za 9 to nechci, to je moc drahý.
aglomerace. Snižte svou produkci energie o 1 a zvyšte svůj příjem o 2. To nechci. Kamenožrouti. Moje oblíbený kamenožrouti. Tak ty rozhodně chci. Takže to máme dva projekty, to je za 6. No a kamenožrouty hnedka chci tady vyrobit, to je za 13. Hned na ně můžu dát akci, což jsem minule nedělal. Takže dal jsem tam jednu jednotku mikrobů, se tam narodili. A tohle to taky nemůžu teď postavit. Už se mi teď zase hromadějí karty, které nemůžu vyrábět. Takže produkce je zase 14, 15, 16. 15, 16. A jedno titánium. A můžu jít na další generaci. Což znamená další 4 projekty. Ale tentokrát se mi zdá, že dělám opravdu hrozně málo věcí. Respektive nic. Hledání života. To vypadá, že je to jenom na body. To je na body. To nechci. Adaptační technologie. Kdykoliv hrajete kartu, smíte považovat hodnotu hlavního faktoru v podmínce o 2 vyšší či nižší. Jasně, to nechci. Rekuperace tepla. Sníží mi to produkci tepla o 2, já mám 0. Přidalo by mi to energii, no. A to bych musel mít hodně tepla. Tohle nedává produkci, no. To dává jenom teplo, takže nic. A bakterie redukující dusičnany. Položte sem jednu jednotku mikrobů, nebo hroťte 3 a zvyšte terraformační rating. To znamená, že za 3 kola, respektive za 4, by se mi zvýšil rating o 1. To se mi nezdá moc nějak jako super. No a já bych měl začít pomalu něco dělat, tohle se mi přestává líbit. Takže nejdřív se mi narodí mikroby. No a potom tady nemůžu dělat nic. Musím čekat na nějakou dobrou kartu. Já snad vyrobím tu elektrárnu, ale bude mi to k něčemu. Jasně, už kdybych vyrobil na začátku, měl bych už 5 tepla. To je ale nic. Takže když jsem to... A k ničemu mi to nepomůže. Jenom mi to tady bude generovat teplo, případně jednu energii. Tohle bych taky nemohl použít, to vyžaduje 2 energie, 4 vesmíry. No nic moc teda. Tady já zase nic nebudu dělat. Tady mi nic nepomůže. Hledá, že bych postavil 2 elektra, no to mi taky nepomůže. Já potřebuji karty, já nepotřebuji produkci. No, já jsem prostě tady zaseklej na Marzu a nic, takže 16 znova, 15, 16, titánium, to se tady úspěšně rodí, no a zase 4 projekty. Tak, lišejník, teplota musí být minimálně minus 24, to je tady, tam bych se pomalu nějak, jakž takž doplazil. Zvýším produkci rostlin za 7, respektive za 10, když si to koupím za 3. Rostliny v 1 se mi nějak moc nelíbí. Nevím, nechám si to v záloze, jako je, teďka je nouze, takže uvidím. Soutěž vynálezců. Prohlédněte si 3 horní karty z doplňovacího balíčku, jednu doberte do ruky, 2 odhoďte. To znamená, že si koupím za 3, za 5 si koupím kartu, kterou si vyberu. No... Já je potřebuji protočit, takže asi jo, tohle si vemu. Zdravotnická laboratoř. Zvyšte svůj příjem o 1 za každé své 2 symboly stavby. Takže to bych zvýšil příjem o 1 a zaplatil bych 13, to určitě ne. Mikroby pro průmysl. Zvyšte produkci energie o celý o 1.
Energie a ocely, to se mi líbí. To chci. A to nic jiného nechci, jenom peníze, jo. No jo, tak to chci. Dobře. A lišejník. Teplota minus 24, že jo. A ty rostliny, no. Peněz mám celkem dost, tak já si to asi koupím, no. Tak, aspoň mám motivaci zvyšovat teplotu teďka. To je za 9 teda. A teďka jdu řešit, takže tady ty mikroby zaplatím za 12, 10, 11, 12 a to dostanu, ale to mám tady, energii na jedničku a ocel na jedničku. Tak, už je to veselější. Teďka ten lišejník, dobře, když jsem si ho koupil, je to produkce, musím to dělat rychle. Takže ten lišejník postavím za 7. 3 si vrátím a zvýšíme to rostliny. Aspoň se tady bude něco dít. No a potom tady mám soutěž vynálezců. Nic není typu vesmír, takže tady se nic neděje. Takže zaplatím 2. A prohlídnu si 3 karty a jednu si vemu. Raz, dva, tři. Takže převzetí firmy zvýší produkci peněz o 3. O měsíční paprsek. Sníží produkci, ale já můžu jít do minusu a dokonce ani nepůjdu, já půjdu do nuly. Produkci peněz o 2. Ale zvýší mi produkci tepla o 2 a energie o 2. To rozhodně chci. Co je tady to? To tady jsou samý produkce. Všechny produkce chci. Teďka tyhle dvě musím vyhodit. No nevadí. No teda jako vadí, ale samý blbosti mi sem chodí. A teďka 3 karty, které bych všechny chtěl. Takže tohle si beru. A rovnou to budu hrát, ale ještě abych nezapomněl, mám tady mikroby 2 narozený, takže je můžu zahodit a zvýšit kyslík o 1. Takže mikroby jdou pryč. Zvýším kyslík o 1, takže terraformace jde nahoru. No a ještě tohle to chci vyřešit. To znamená, že zaplatím 13. Hele, tohle jsem nemohl, lišejník. Vždyť ten vyžaduje minus 24. To už bych zase přeskakoval. Tam ještě nejsem. Takže si vrátím 7. Nic nebude. Snížím si tu produkci rostlin tak. Tohle řeším. 13 zaplatit. 10, 11, 12, 13. Tak a teďka produkce peněz mi klesne o 2. Ale produkce tepla mi stoupne o 2. Produkce energie taky o 2. Tak, se mi to líbí. Tak, mikroby jsem vyřešil. Tady z toho jsem nic nehrál z vesmíru. Nic, co stálo víc jak 20, jsem nezahrál. To mám zatím jenom jednu kartu. Tak, ještě si to projdu. Tady to potřebuje teplo. Tohle to potřebuje 2 karty energie. Mám jednu. Tohle můžu... Hele, tohle bych zrovna dokonce... Já na to nemám na to. Že by mi to zvýšilo tu teplotu o 2. A něčem jsem tady ještě potřebuji o 1, abych byl 24, abych mohl postavit lišejník. To asi tady už nemám, ne. Fúzní elektrárna, to chci. Potřebuji něco s energií postavit. No, tohle potřebuje zase kvantový extraktor, potřebuje zase vědu, tu nemám ještě žádnou. No, takže tohle mi je na nic prostě. To bych sice zvýšil teplotu a teplotu ještě můžu zvýšit za 14, ale to je podle mě moc drahý.
K čemu by mi to bylo, kdybych to udělal všechno? Mohl bych postavit lišejník a produkoval bych jednu rostlinu za kolo. No, to by mi moc nepomohlo, ale jak tak na to koukám, tak já už jsem skoro v polovině. No vůbec nic tady nemám udělaný, jenom zvýšený kyslík. Dneska to teda, já vím, že to se to rozjíždí pomalu, ale dneska to teda nevidím nadějně. No nic, takže já pokračuju. Takže produkce, to znamená, mám tamhle 15 a to je všechno. 15. Potom jednu ocel, jeden titánium, 3 energie, 2 tepla. Takže já jdu dál, takže do 7. generace. 7. generace a dám si tady 4 projekty do nabídky. No, už tam vidím, moment, ještě se tady podívám. No jo, dobrý. Už tam vidím zase, jak tady vidím body, tak to není moc dobrý. Ale tady to zase docela vypadá, že jo? Produkce, potřebuje 3 vědy. Já tady čekám na vědu. Tady potřebuju 4 vědy dokonce. No. Jsem asi trošku přestřelil. Tadle je karta. Hele, 2 vědy. 2 karty s vědou. Co pak to tady máme? Umělá fotosyntéza. Zvýšte produkci rostlin o 1 nebo energie o 2. To chci. Produkce chci. Už je sice dost pozdě na produkci, ale... Standardní technologie. Projekt. Poté, co provedu projekt standardní, obdržím 3 eura. Nebo 3 kredity, nebo 3 koruny. No, za 6 jako... Asi ne. Asi ne. Sběrač blesků. 3 symboly věda to vyžaduje. A potom zvýším produkci energie a příjmu o 1. Hele. Moment, moment. A počkat. Sakra, jsem zahodil tohlento. A to mi dává vědu. Že bych to chtěl kvůli té vědě. Ježíš, tady to nemůžu všechno stihnout. Já si to snad budu muset vzít kvůli vědě. No to pak nebudou i peníze zase. Tohle to si chci vzít zase kvůli energii. Jsou 2 energie. Tohle je další. To vyžaduje 2, takže to bych teoreticky nepotřeboval. Tady mám další. No. Jenže to nepostavím, protože potřebuji 2. Takže jo, to potřebuju. Tohle to teoreticky nepotřebuju kvůli žádnému symbolu. Kolonie na Ganymedu. Umístěte destičku města na pole pro město Ganymedes. Dá mi to vítězný body. Tak. Takže to je zase za 9. Já začínám být bez peněz. Takže rozhodně potřebuji postavit tady to, ať je to, co je to, kvůli tomu, abych měl vědu, teda energii. Tyhle ty, ještě mi to dá jako bonus produkci. Takže jo, takže stavím za 8. Tak a to znamená, že já mám tady zvýšenou energii o 1. Potom zvýšenou produkci peněz o 1. Ale hlavně mám 2 energie. Tohle to teďka by mohlo počkat až na tohle. Tohle moment. Tady potřebuji. Dělal jsem to hlavně kvůli té elektrárně. A ještě tady potřebuje energie tohle. Takže to se teďka stalo aktuální. Abych nezapomněl, narodí se mi mikroby. Tak. Takže to se stalo aktuálním. Tohle další ostatní je na nic. Takže fúzní elektrárna, ta je rozhodně lepší. Stojí 14. A dáme produkci 3 energií. Budu na to mít. To je 10.
15, 14. Tak. A zvýším si produkci energie raz, dva, tři na sedmičku. Tak se mi to líbí. A teďka můžu ještě zvýšit o jedna. Je to taky produkce, takže se mi to líbí, takže to chci. Ale otázka je, že energie už mám dost. Jestli nechci spíš tady si zvýšit rostliny, aspoň o tu jedničku. Tak o tu jedničku, ono to nic moc teda, ale... Za 12 budu na to vůbec mít. 5, 6, 7, 8, 9, 10, no, mám na to. Tak asi jo. Já to dám. Za 12 to znamená 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak a to mi zvýší. Já si vyberu rostliny, protože můžu si zvýšit dvě energie nebo jedny rostliny. Takže já si dám rostliny. Tak a už jsem chudej jako kostelní myš. Ale ještě mám 6. 6 kreditů, to bych mohl ještě tohle, nebo tohle. To jsem si vzal jenom kvůli té vědě. To bych měl dvě vědy. Tři vědy dokonce, tři. A tady potřebuje kolik věd? 4. 4 vědy na to, abych zvýšil energii a za vesmír měl slevu 2. Ještě jsem nepostavil žádnou vesmírnou kartu. Žádný vesmírný projekt, mám tady tenhle jeden. Takže tohle to spíš nechci, spíš chci tohle, to je produkce. Takže za 5. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No tak teď už nejsem chudý jako kostelní myš, teď už jsem jenom myš. Mám jenom jeden kredit. A dostanu produkci energie. Jsem to s tou produkcí energie nepřehnal náhodou. No tohle už si nekoupím. Teoreticky tady ještě za titánium bych mohl něco koupit. Tohle to mě tady furt láká, ale zatím ne. Ještě, no zatím, jako kdybych si mohl vybírat, že jo, stojí to 27, tamhle mám sice slevu 4, ale to myslím, musím mít tu částku a pak teprve dostanu zpátky tu slevu. Já se na to ještě podívám. Po zahrání karty s náklady minimálně 20 nebo provedení standardního projektu minimálně za 20, takže stromy. Obdržíte 4 kredity. Po zahrání. Takže je to tak, jak jsem říkal. No. Teplota, oceány, 4 vědy, mám 2. Teplota minus 24. To bych... K tomu se za chvíli dostanu. Tady potřebuji hodně peněz a tohle mám jenom kvůli vědě. Takže tady nebudu dělat nic, ani nemůžu. A můžu jít na produkci, což je 15 plus 1, takže 16. 15, 16. 1 ocel, 1 titánium, 1 rostlina, 8 energie, ale tahle se změnila na teplo. 5, 8 a 2 tepla. Takže, škoda, že tady nemám o jedno teplo víc. Už by to bylo veselější, mohl bych to přeměnit na tady tu, na oteplení planety. Takže jdu na další generaci, další 4 projekty. Zóna klidu. Obsah kyslíku musí být minimálně 4%, to není. Umístěte tuto destičku tak, aby nesouseděla s žádnou jinou destičkou. Zvište přímo jedna. No, vůbec. Adaptovaný lišeník. Hele, já tady nějaký lišeník mám. Ale tohle je adaptovaný. Tenhle je levnější, ale vyžaduje větší teplotu. Tenhle je dražší, ale už je adaptovaný, takže já si ho asi vemu, protože ty rostliny potřebuji zvyšovat. Drobní živočichové. To zase dává jenom body, že jo? Jasně, to je jenom na body. Konvoj z Evropy.
Umístíte destičku oceánu, doberte do ruky jednu kartu. To se mi líbí. Oceán stojí normálně 18. Takže když si tohle koupím, tak to stojí taky 18, ale navíc ještě dostanu kartu. A ještě je to vesmírná karta, takže tady se stane toto. A to je všechno. Takže to chci tyhle dvě, to je za 6. 5, 6. Tak je to moje. Narodí se mi mikroby. Tady to zatím neřeším, možná. Tak, adaptovaný lišejník. Chci ho, nemám málo peněz. Tohle stojí 15, můžu platit titánium, takže to asi vyřeším. Poté, co zahrajete červenou kartu z kategorie Vesmír, obdržíte 3 kredity a 3 jednotky tepla. To se mi líbí, takže za 15. To máme 3, 6, 9, 12, 15, hele, a to zaplatím jenom titániem. Tak dobrý, takže to je červená. Umístěte destičku oceánu. Kam pak ji šoupnu? Tady bych dostal dvě karty, tam ji asi šoupnu. Protože karty mi můžou dát větší výhody, než kdybych chtěl tady nějaký dvě rostliny nebo titánia nebo... Jo, takže já co šoupnu? Šoupnu to sem. Dostanu dvě karty. Za dara. Zvyšuje se terraformace. Dostanu dvě karty za dara. Zatím mě nezajímají, ještě to musím dořešit. Doberu si jednu kartu do ruky, takže to je další karta. A to znamená, že tohle můžu zahodit. Tak, a co jsem to tady nabagroval? Větrníky. Zvyšte produkci tepla o 1. To si myslím, ono je to sice levný, ale myslím si, že to moc nepotřebuju, protože tady mám hodně energie a to se mi mění na teplo, takže to asi ne. To asi ne. Ale nechám si to tady na posled stranu. Je to levný, jenom 3, takže 6. Ale takže já to nechci. Ne, nic nebude. Hydrolýzní stanice. 3 energie zvýší obsah kyslíku o 1. To rozhodně chci. Na plánu musí být minimálně 2 destičky oceánu. Budu muset postavit oceán, respektive zavodnit. Nerostné ložisko. 5 jednotek, obdržím 5 jednotek oceli. Tak ono to stojí 8 a celkem 5x 2 je 10. Vydělám na tom 2. Má smysl to dělat. Já nevím. Jako spíš si myslím, že to je spíš taková konverze peněz do oceli. Plus ocel navíc. No. Ty dva kredity, jestli za to stojí. Já myslím, že asi jako dobrý je, že bych na tom vydělal, ale já budu mít furt málo peněz teďka. No a tady na to se dají použít. Asi teda dobře, no. Tak jo. Tak jo, asi to jemu. Takže 12 a 5. Navíc vlastně já jsem tu kartu nekupoval, takže to je... Mně nestojí 8. Dobře. No tak... Nebo počkat. No, dobrý. Co, asi tady nemusím rozhodovat, jo. Já to tady mám, ale co použiju? To jsem dostal, takže já použiju. Já to rovnou použiju. Jo, já to rovnou použiju. Takže musím zaplatit 5, 5 dostanu nazpátek. A dostanu 5 ocele. Tohle zahodím. Jo, a ještě minule jsem nevyřešil to, na co jsem se tady připravoval. Tady na to, takže to ještě vyřeším teďka. To bylo, že jsem zahrál červenou kartu, kategorie vesmír. Takže jsem měl obdržet 3 jednotky. Tři peníze. A 3 jednotky tepla. Tak. No, už se to začíná rozjíždět. Takže já můžu zvýšit teplotu planety. Ale ještě tady mám tohle.
To mi zatím to tady nechám, takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Za 8 tepla zvyšuju teplotu, takže terraformace jde vejš. Teďka už začíná mít smysl tohle, protože to zvýší o 2 teplotu. A jakmile bude teplota vejš, tak už můžu stavět lišejník. Jenže takový práce kvůli jednomu lišejníkovi. Já bych spíš potřeboval ten oceán nutně za 18 a já na to nemám. Právě protože jsem tady dělal tohleto. A kdybych to nedělal, tak bych na to stejně neměl. By mi chybělo. Pár korun by mi chybělo. No nevadí, takže tohle nemůžu. Já už bych radši neutrácel, abych příště vyřešil ten oceán. Takže tohle nemůžu, ale chci. Tohle vůbec nemůžu. Za všechno bych musel platit, takže já nemůžu, i kdybych mohl. Takže produkce to je 17, 18. Je to lepší, 15, 16, 17, 18. Ocel, titánium, rostlina, 8, jo, tohle jde zase. Energie se změnila na teplo. 5, 6, 7, 8 a 2 tepla. Tak, můžu pokročit dál. Zase další 4 projekty. Olympská konference. Zahrajete-li kartu se symbolem věda, mám tady nějakou, mám jednu, a dostanu ještě vědu za tohle. Položte sem jeden zdroj věda, nebo odsud odhoďte jeden zdroj věda a doberte si... To bych chtěl jenom díky tomu, že to má vědu, ale já stejně nemůžu už vybírat. Už je to zlý. Importovaný vodík. 3 rostliny nebo 3 mikroby nebo 2 zvířata. Obdržíte 3 jednotky rostlin nebo položte 3 jednotky mikrobů nebo 2 jednotky na jinou kartu. Umístěte destičku oceánu. Hele, destička oceánu, to se mi líbí. To budu stejně teďka dělat. Stojí to 18 normálně. A tady za tu kartu bych dostal ještě tyhle věci, takže to chci. To chci. Vyvolání oblačnosti. Na plánu musí být 3 oceány. Tady všechno chce oceány. Ale pak mi to zvýší produkci rostlin o 2. To by se mi taky rozhodilo. Tak teď by se mi hodili asi všechny. Jenže já nevím. Já nevím, co s tím, protože nemůžu si to všechno brát. Já na to ani nemám, když si to všechno budu kupovat. Tohle mi dává produkci rostlin. A navíc ty oceány, než já to tam nebudu. Teď tam dám možná jeden. Produkce rostlin. S těma rostlinama je to bledě. To vidím bledě. 2, 4, 6, 8. Možná dělám chybu, ale já to dám pryč. Tohle to stojí 10. Můžu to zaplatit ale ocelí. Dalo by mi to vědu, kterou potřebuju. Tady mám další 2. Ty ale ocelí zaplatit nemůžu. A ty vědy už vlastně ani nepotřebuju. Já mám energie dost. Takže to taky nechci. Dalo by mi to sice kartu, ale na to je to moc drahý na jednu kartu. Takže já si koupím jenom tohleto. Ještě si to radši tady prohlídnu. Když to zahraju, tak obdržím 3 jednotky rostlin nebo položím 3 jednotky mikrobů někam, to znamená sem. To mi ušetří jedno kolo, to asi nic moc. Ty 3 jednotky rostlin by byly lepší. Nebo 2 jednotky zvířat na jinou kartu. Jo. Takže já to chci. Zaplatím 3. Kupuju si tenhle projekt. No a teďka. Tohle to potřebuju. Na to potřebuju oceán. Takže musím zahrát tohle. A na tohle už nebudu mít peníze. Nevadí.
Místo abych hrál normální tenhle ten projekt, tak zahraju tohle, což je výhodnější. Ještě je to vesmír, takže budu zase řešit tohleto. Moment. Tady mám mikroby. Já je použiju. Ty mi zvýšejí kyslík, takže i terraformaci. A teďka 16. 10, 15, 16. To provedu. A pak provedu tohle. Ale to zahodím vlastně, takže to ještě můžu mít tady. Dostanu 3 jednotky rostlin. Umístím oceán. Kam pak já ho umístím? Co mohl bych dostat tady kartu? Nebo 2 titánia. A nebo rostliny. Já se asi budu muset soustředit teďka už na ty rostliny. I když ty titánia zase taky za 3, to je za 6 kreditů bych měl vlastně. Taky není málo. Tady. Ale já to dám asi. Já to nakonec asi udělám. No. Takže asi jo. A ne, já to neudělám. Já to dám tady vedle. Sem to dám. Tady dostanu 2 rostliny za to. Tak. A teďka, protože jsem zahrál vesmírnou kartu, takže zase. Obdržím 3 kredity. Každá koruna dobrá. A 3 jednotky tepla. Tak, karta jde pryč. No a kolik mám peněz? 5, 10, 11. Ale ono to půjde, protože to jde zaplatit o celý. Takže uděláme 5. To je 10 vlastně, když je to za 2. 11, 10, 11, 12, 13. No to stačí už. No, abych platil moc. Tak 2 oceány máme, zaplatil jsem to o celý. Takže to je speciální karta, kterou budu moct použít. A já ji hned používám, po té, co jsem ji vyložil. Odhodím 3 jednotky energie. Takže si to tady označím. A zvýším si kyslík, takže i terraformaci. No. Takže to by byly tyhle důležité věci. Teďka se podívám, já mám málo peněz, ale můžu se podívat, se můžu. Rozhodně lišejník za 9, to bych teoreticky mohl. Já bych mohl postavit i tenhle, protože za chvíli nemohl. Já zatím ohřeju tady planetu. 5, 6, 7, 8. Tak to zvyšuju teplotu. 2, 4, 6, 7. Sakra, za sebou jedno to nevíde. Tak tady na to můžu zapomenout, to je drahý. Teďka ty lišejníky. To můžu jenom tenhle, ten za 9. To bych teoreticky mohl. Podíváme se, co tady máme dál. 5 oceánů to chce. Teplota bude, musí být minimálně 0, no to jsem si bral až na konec. Takže otázka je jenom tady to, jestli mám to teďka řešit ten lišeník. Asi jo. Je to produkce, takže 5, 6, 7, 8, 9. Takže je to vyřešený. Zvýší mi to produkci rostlin. No. No a teďka už jsem opravdu bez peněz, takže teďka už nemůžu dělat nic. Takže produkce. Produkce je 21. 21. Jedna ocel, jedno titánium, 2 rostliny. Energie je změněná na teplo.
8 nový energie vznikne a dvě tepla. Další generace. Už zbývají jenom 4 generace a je po mně. Zatím to nevypadá moc nadějně. Tohle to můžu odstranit. Takže. Další 4 projekty. Zemědělství v tundře. Za 16. Teplota minus 6 vůbec. Zvýšilo by to rostliny, produkci rostlina. A peněz. Výcvikový tábor kolonistů. Obsah kyslíku musí být minimálně 5%. To bych teoreticky mohl, ale to jsou jenom body. Termální energie. Zvýší produkci energie o 2. Energie mám dost. Roboti, skopírujte. Proveďte znovu změny produkce uvedené na jiné vaší kartě kategorie stavby. Aha, to je zajímavý. Kategorie stavby to je tohle a tady ty. Kolik to stojí? 9. Docela levný je to. Zvýšilo by to produkci energie o 3. To by bylo šílený. Potom by to mohlo zvýšit produkci energie o 1 a oceli. A ještě by to mohlo zvýšit titánium. No takže tady by se asi nejvíc hodilo tohle to, ta energie, jenže já ji nepotřebuju, že? Jako jo, dostal bych hodně tepla, mohl bych hodně tady, což bych asi chtěl. Jenže za 9, respektive za 12, no to jako úplně nevím, no. Já stejně jako to nevidím moc nadějně, jako zvedat tady tolik tu teplotu, když tady nemám žádný pořádný továrny, který by to zařídili. Tak já si to asi koupím, takže za 3. Si to beru. Teďka vyřeším tady mikroby. Mám dojem, že jsem na ně párkrát zapomněl. Což je škoda. Pak tady vyřeším tohleto. Zaplatím 3 energie. A zvýším kyslík o 1. No a co tady máme dál? Tohle je na oceánek založený. Dál tady máme celkem prd. Takže já fakt ty roboty použiju, no. Takže zaplatím 9. A skopíruju tuhle tu kartu, takže dostanu 3 produkce energie. Takhle. Tady si to mám asi takhle označit, jakože už je to přes 10. No a to je asi tak všechno, co tady udělám, protože mohl bych sice zvýšit teplotu, tu bych mohl zvýšit, no. Takže to máme 5, 6, 7, 8. Zvyšuju teplotu, dostávám bonusovou produkci tepla. A když jsem zvýšil teplotu, takže i toto. Terraformace. Dál už nemůžu. Ale tady to vypadá, že 2, 4, 6, 8. Tady to vypadá, že jo. Že půjdu postavit les. 5, 6, 7, 8. Tak a já jdu položit les. Ten můžu kolem svý destičky. Jenže já tady žádnou nemám, takže můžu kamkoliv. A to asi budu sbírat. Buď bych mohl tady, abych dostal kartu, anebo půjdu na rostliny. No, tady bych mohl taky dostat kartu, ale já potřebuji, aby to bylo někde poblíž nějaký. Nebo kdybych to dal semhle, dostanu bonus 3 kredity za to, že jsem u oceánu.
Takže já to dám asi sem. Nebo že bych dostal tady tu kartu. Jenže problém je v tom, že já když půjdu sem, tak už to bude moje deska. Už to bude můj les a příště, až budu dávat les, tak ho musím dávat kolem svýho. Tak co je důležitější? Karta zadarmo, která stojí 3 kredity. A nebo sem, kde 3 dostanu ještě navíc. Respektive 2 teda za oceán. Za to, že stavím kolem oceánu, dostanu 2 kredity. Tak já to dám asi sem, hele, no. Tady můžu potom jít sem. No, no. Takže sem dostanu 2 jednotky. Dostanu rostlin 2 kredity. A když položím zeleň, zvýší se mi kyslík o 1 a tím pádem i terraformace. No. Pomohlo mi to tady teďka k něčemu? Vypadá to, že ne. Takže já můžu jít dál. Takže produkce je 23 plus 1, 24. 3, 4. 1 ocel, 1 titánium. 2 jednotky rostlin. Energie je teplo. Ta je 11 a 3 tepla. Tak. A jde se na další generaci. Tak. Co pak můžu nakupovat? Nájemní lupiči. Můžu krát cizím hráčům věci. Moment, to vlastně můžu, i když hraju sám. Takže zaplatím za to celkem 4. A kdybych sebral 2 ocele někomu, tak to dostanu taky v hodnotě 4, takže je to úplně na nic. Takže to nechci, to je spíš taková škodící karta. Univerzita. Zahrajete-li kartu kategorie věda, jakože moc jich asi už nezahraju. Včetně této. Můžete odhodit kartu z ruky a dobrat si jinou. Tohle moc drahý na mě. I když já už jsem zase nějaký bohatý. Moment, nechám si to na pozdějiš. Elektromagnetický katapult. Za jednu jednotku rostlin nebo jednotku oceli obdržíte 7 kreditů. To je zajímavý. To asi chci vyzkoušet, ale je to docela drahý a má to tady podmínky. To si taky nechám na později. A to je akce, že jo? To můžu dělat opakovaně. Za jednu jednotku oceli dostanu 7 kreditů. Sakra. To asi chci. To jsem měl dostat dřív. Izolace. Snížte libovolně produkci tepla a zvyšte produkci peněz. Docela levný, ale to teplo se mi tady generuje z té obrovské energie, takže teoreticky bych mohl snížit na nula produkci tepla a zvýšit si peníze, abych mohl tady dělat víc věcí. A když si zvýším peníze o 3, tak to budu mít 3, 6, 9. To mě asi zase úplně tolik nevytrhne, tak to nechci. No teď tady ty 2. Tuhle tu univerzitu teda nechci s těma, protože kolik tady mám věd. No, jako mám tady 2, a kdo ví, jestli je vůbec budu dělat asi. No, uvidím, jednu možná, no, nic. Ale tady ten katapult, ten se mi docela líbí. Ten chci. Si to koupím. Je to sice drahý, ale uvidím, no. Takže zaplatím 3. A teďka to můžu použít, ale nejdřív
Tady se mi narodí mikroby a použiju tady tři energie. To máme 5, 6, 7, 8, 9, 10. A zvýší se kyslík. Tohle si vesele zvyšuju, kyslík to je dobrý, ale ta teplota se mi nějak zadrhla. A stejně je to pomalý. Dobrý, rychlý, pomalý. No. Tak, teďka bych potřeboval... Bych měl slevu zase na vesmírné karty, který skoro nemám. Mám jednu. Takže tohle to poslední, co jsem si vzal. Podmínka, maximálně kyslík 8. To mám, ještě jsem to nepřesáhl, takže dobrý. Sníží mi to produkci energie 1, to je v pohodě. Pak to budu moct používat, dobře, 17. A můžu zaplatit kladivama, ale to já nechci, protože já si je chci měnit. Ale můžu jenom jednou za kolo. Takže klidně 3 můžu utratit. Takže to máme 2, 3, 4, 5, 6, 16, 17. Dobrý. Používám to. Snižuje mi to produkci na 10. A tam to nechci dávat. To je akční karta, to si dám sem. A hned to použiju. A zaplatím jednu ocel a dostanu za tu 7 jednotek peněz. 5, 6, 7. Tak dobrý. Takže tohle bychom měli. Tady to je vyřešený. Teďka, co se děje tady? Tady se otepuje. 5, 6, 7, 8. Minus 22. 2, 4, 6 už jenom. Málo rostlin, no to jsem to moc neudělal teda. No a co tady máme? Teoreticky tohle bych mohl taky už konečně udělat. Ale jak říkám, moc mi to k ničemu teď nepomůže. Takže to můžu dělat kdykoliv pozdějiš. No a tady máme, tohle jsem měl jenom kvůli tomu vesmíru, který nepotřebuju teďka, to jsem měl tady, to nepotřebuju. Sleva jako měl bych na vesmír dobrý. Tady ten lišeník minus 24, to už bych mohl použít, to by mi produkovalo rostliny víc. A 5 oceánů, no tak 5 oceánů, kde to já vemu? 5 oceánů, ty mám tady kupovat za 18. No rozhodně zaplatím ten lišeník teda. 5, 6, 7. Takže lišeník, zvýší se rostliny. No a pak co tady s tím? Měl bych na to bych měl. Že bych to použil teďka? No. A co když tam přijde potom nějaký projekt, který mi dá třeba dva oceány, jako tady? To mi asi nedá, na to je malá teplota. A když tak na to vydělám. Ale ne. No tohle mi prostě nepomůže. V ničem teďka. Takže já to radši dělat nebudu. Radši ať mám peníze. To už by bylo lepší postavit tady nějaký oceán, který by mi aspoň dal něco, kam ho umístím. Dvě rostliny pravděpodobně. No. Takže mám to dělat? Za 18? Asi ne. Nechám to, kdybych měl dvě rostliny, 2, 4, 5, 7, tak by mi to stejně nepomohlo, nemohl bych postavit les. Takže já jdu na produkci. Produkce je 25 plus 1, 26. 25, 6. Jedna ocel, jedno titanium. Tři rostliny. Energie se změní na teplo, dostanu 10 energie a 3 tepla. Tak, další generace, no, tři generace ještě, nebo respektive dvě, no, tři, no. A kde já jsem s tou teplotou, no to vůbec. Takže nový čtyři projekty. Tohle to už neplatí, můžu to odstranit.
Hmyz. Obsah kyslíku musí být minimálně 6% to je. Zvyšte produkci rostlin o 1. Za každý svůj symbol rostliny. Takže o 2. To je fajn. Ale uvidím, no, jako už je to pozdě. Teď už je pozdě na produkci. Těžební konzorcium. Snížím někomu cizímu ocel o 1 a sobě zvýším o 1, nechci, když je to levný. Generátory magnetického pole. Snížím si produkci energie o 4 a zvýším si produkci energie, teda produkci rostlin o 2 a ještě dostanu terraformaci o 3 vejš. To je docela dobrý. Ale nebudu to dělat. Potřebuji hodně energie, abych mohl hodně dělat ohřívání. Ekologická zóna. Zahrajete-li kartu z kategorie rostliny, zvířata, položte, no jasně, takže to jsou asi body. Hmyz, já to už jsem tady měl, to mám tady na rozmyšlenou. Produkce rostlin o 2. Já myslím, že to už mi nepomůže. To si radši nechám ty peníze tady na to, když tak. Takže nic, no, jsem si nevzal, to není moc povzbudivý. Takže já jdu řešit tady ty věci. Takže zvýším kyslík, kamenu žrouti. Potom kladí, nebo ocel vyměním za 7 peněz. A za 3 energie, 5, 6, 7, 8, 9, 10, zvýším kyslík. Ne, počkej, to už jsem dělal, ne? Ne, to bylo tady. Tak. No, tak to by bylo tohle. Teďka zvýším normálně teplo 5, 6, 7, 8, to jde sem, zvýší se produkce. Kolik tady máme? 2, 4, 6, 8, hele taky. Takže ještě jednou. Tak. A tady máme 2, 4, 6, 8. Takže položím les. 6, 7, 8. Tak a les vedle mojí, takže musí být vedle toho lesa a jediný význam to má tady. Tady jsou, dostanu 2. 2 jednotky rostlin za odměnu. Tak. A zvýší se kyslík, že jo? Zvýšení kyslíku, když se vysadí les. Takže i terraformace. No. Teďka teda můžu, už mám hodně peněz, takže už klidně můžu použít tohleto. Takže já to použiju. Za 27. To bude se aplikovat tohle. Tahle akce, takže mám 27, můžu platit titániama. Takže to máme 3, 6, 9, 12, 22, 23, 24, 25, 26, 27. No, takže to bych měl zaplacený. A tohle vyřeším asi až tohleto. Dovyřeším, takže o 2, raz 2, raz 2, teplota nahoru, dostanu 4 titánia zpátky. A cizímu hráči seberu 4 rostliny, to mě nezajímá, ale byla to karta červená tohohle typu, takže dostanu 3 kredity a 3 tepla. Bylo docela dobrý, protože
jsem vlastně zaplatil většinu titániem a spousta toho se mi zase vrátila zpátky. No a co tady máme teďka dál teda? Já mám tady 4 projekty. Tohle vyžaduje teplotu 0. To je mi k ničemu. Jsem ještě daleko. Tohle vyžaduje 5 oceánů. To je blbý. Tohle vyžaduje 4 vědy, mám 2. Tady když tak třetí. A to jsem si vzal jenom kvůli tomu. Takže já to použiju. Abych měl další vědu. To je za 6. 5, 6. Aha, to si musím dát někam sem. Tak, a teď když budu dělat projekt, jakože budu, tak budu mít slevu 3 kredity. Takže já budu stavět, budu zavodňovat za 18. Takže 2 si vrátím. A ještě si vrátím 3, protože to je ta sleva. A teďka si vemu teda ten oceán a kam ho dám. Abych měl rostliny, to mě teďka konkrétně teď nevytrhne. Takže já si ho dám asi tamhle dozadu. Abych měl tu jednu kartu zadarmo. Teďka ještě mě zajímá, že když posadím ten oceán. Bonus za umístění. Udržíte 2 kredity za každou sousedící destičku oceánu. Když ho dám třeba sem. Tohle jsou 2 moje destičky. Tak to asi nedostanu nic. To bych musel tyhle postavit k oceánu. Takže já si to dám semhle a dostanu za to kartu. Ale nejdřív terraformace a teďka karta zadarmo. Symbiotická houba. Položte jedny mikroby na jinou kartu. To se mi moc nehodí. No jako mohlo by mi to pomoct tady s kyslíkem trošku. Ale jestli to by mi nepomohlo. Stojí to 7. Vyžaduje to teplotu minus 14 minimálně, to přesně mám. No, ušetřil bych jedno kolo, jsou tady jenom 2 kola. To by mi nepomohlo, protože příště se tady narodí jedny, potom se narodí druhý a rovnou, ne, já je nepoužiju, aha. Takže to se mi hodí, no dobře, no, tak když je to ještě tak levný, tak já si to koupím. Koupím si to za 3 a za 4 to rovnou použiju. Dám si to teda sem. A rovnou to můžu spustit. A to znamená, že dám jedny mikroby semhle na jinou kartu. Tak. No a co je tady dál? Dál už tady toho moc není. To jsou ty 4 vědy. Já je mám 1, 2, 3, 4. Zvýšilo by mi to produkci energie. 5 oceánů nemám, 0 stupňů nemám. Takže já to asi udělám. Už mi začíná týc do bot. Myslím, že teda spíš, že už jsem úplně pod vodou. To znamená 13, 10, 11, 12, 13. 4 vědy mám, takže je to v pohodě. Ty další akční karty už je nemám kam dávat. No a teď, když budu hrát vesmír, tak mám slevu 2, ale tady mám produkci o 4, nebo no jo, o 4. Vejš. Takže bude větší teplo potom tím pádem. No a teďka už mi tady zbyly jenom řasy, 5 oceánů a teplota 0. Na to nemám, takže 3 koruny mám. Za to taky nic neudělám. Málo tepla na oteplení planety a málo rostlin na založení lesa, takže já musím provést produkci, to je 33, 34, 30, 4. No a když už to začíná být zajímavý, že pořádně vydělávám, tak najednou už se blížím ke konci. To je škoda.
No. To byla produkce a další generace, takže zase čtyři. Jo, ještě tady to vyházím, co bylo použitý minulý kolo. Tak zase čtyři projekty. Tři, čtyři. Něco pořád, nějaký červený karty. Podzemní město. Sníží mi to produkci dvou energií a zvýší mi to produkci o celé o dva. Umístím destičku města. Tak tam je na nic. Města jsou jenom kvůli bodům hlavně. Chráněné údolí. Zvýší to produkci peněz o dva. Umístěte destičku zeleně na pole vyhrazené pro oceán. Ignorujte běžná pravidla pro umisťování. Obsah kyslíku zvyšte běžným způsobem. To se mi docela hodí, ale je to teda drahý. Když to stojí normálně 23 jako tohle. Akorát, že to dám na místo pro oceán, no. To je sice hezký. Na místo pro oceán, kam já bych to dal. Maximálně, že bych dostal. No jako je to výhodnější 23 plus 3, za co si to musím koupit. Takže je to dražší a dá mi to možnost to umístit někam jinam. No, podle mě je to moc drahý. Palivové agregáty. Snižte příjem o jedna a zvyšte produkci energie. To je mi na nic. Otevřené město. Obsah kyslíku musí být minimálně 12, to nemám. Ale jinak by to snížilo produkci energie o jedna, zvýšilo příjem o 4 a obdržel bych dvě jednotky rostlin a umístil destičku města. To je sice hezký, ale drahý, nemůžu to dělat, když já bych se k tomu dopracoval teďka. 12%. Ne, nedopracoval, to je ještě moc. A kdyby to aspoň umisťovalo oceán, tak jo, ale takhle. Chráněné údolí. Zvyšte svůj příjem o 2. A umístěte destičku pro oceán. Pro oceán, pro oceán. To se mi zrovna moc nehodí úplně. Kdybych hrál tady na to, že mi pak přijde nějaká superkarta, to už je poslední generace, to už nemá význam. 23 to stojí. Ale tak jako co, no, tak já si to koupím. Když už tady pomalu nic nemám. Tak, teďka vyřeším tady to. Prodám jednu ocel. Hele, já jsem si nedal produkci toho v ostatních surovin. To byla chyba. Tohle jsem si dal, já jsem si dal jenom peníze. Takže ještě titánium. Tady jsem si měl dát tři rostliny. Tady 14 energie. To nejde zastavit, produkce. 4, na to můžu zapomenout, ale zastavit to nejde. Tak. No a teďka jdu teda tady na to. Takže tohle to zahodím a dostanu za to 7 peněz, 5, 6, 7. Zaplatím 3 energie, zvýší se kyslík. Raz, 2, 3. Zvýší se kyslík a teraformace. Narodí se mi mikroby. Kartu vesmíru jsem nezahrál. Standardní projekt ještě nedělám. Symbiotická houba. Sakra, to jsem měl udělat takhle. Tady to jsem měl použít. Tím by jsem si narodil mikroby sem. A akci bych použil tady tu. Za dva mikroby bych zvýšil kyslík. Tak, tak. A tady nic. No, tak to by bylo tohle. Akční karty. Teď se můžu přesunout na moje karty. Tyhle ty dvě jsou tady zabitý. Musel bych postavit dva oceány, abych mohl. No, produkce už poslední kolo zbytečný. Ani bych na ty dva oceány neměl. No, tak já udělám tohle, když jsem si to koupil. 23. Můžu platit o celý, ale žádnou nemám. Takže vezmeme 20. 2, 3.
a zvýším svůj příjem o 2. A umístím destičku zeleně na pole pro oceán. Škoda, že tady není žádný pole pro oceán s kartou, to bych si vzal teďka. Takže já můžu jenom spekulovat, že si vezmu tady ty dvě Titánia, že náhodou přijde příště projekt, který tady všechno vybombarduje. A když umístím les, tak se zvyšuje kyslík, tím pádem i terraformace. No. Dobře. To si můžu dát sem. No a teďka už mi tady zbyly tyhle věci, tohle. Teplotou se na nulu nevyškrábu, abych mohl použít tu druhou kartu. Pět těch oceánů asi nevyrobím, takže já bych mohl vyrobit aspoň jeden. 10, 15, 18 a provedu zavodňování. Dostanu slevu 3, takže 3 dostanu zpátky. A zavodňování vypadá takhle, že dám kamkoliv oceán. No a ten dám samozřejmě, že ho dám tam, kde mám dvě rostliny. Takže sem. Tak, teda formace se zvýší. Dostanu dvě rostliny. No a to je tak asi tak všechno. Teďka už mám 3 koruny. To s tím nic neudělám. Takže můžu maximálně tady transformovat nějaký teplo na oteplení. 8. Takhle. 7. No, tady mám 2, 4, 6, 7 taky. Sakra. No, tak. No, tak tentokrát jsem se moc nerozjel, teda. Takže já můžu produkovat peníze, to je 38, 39, 42. 42. Tentokrát provedu produkci i tady správně. Jsou 3 rostliny. Tohle jde do tepla. Teplo je 14. A 4. Tak. No a další generace. Poslední kolo. Tak ještě zase tady vyřeším tohle z toho. Vyruším. Poslední 4 projekty. Jestli tady nebude červená karta. Je tam nějaká červená, ale stojí korunu. Tak to bude na nic. Ale to už by mě stejně nezachránilo. Udělat tady takový kombo, aby mi to zvedlo teplotu až sem. To teda jako, to by byl zázrak. Ale asi nemožný to není. Energetická infrastruktura. Libovolný počet energie to přesune na peníze. To je mi na nic. No, nechám si to tady. Protože poslední kolo. Teďka už tu energii na nic nepoužiju. I když se změní na teplo, tak už s ním nebudu nic dělat. Takže možná to k něčemu bude. Pokročilý ekosystém, to je na body, jenom že jo, musíte mít minimálně rostliny, jasně. No, jsou 3 body. Zábor území. Umístěte svou obsazovací kostičku na libovolné pole, které není vyhrazeno pro specifické město nebo oceán. No, tam budu moc postavit jenom já, to je na nic pro jednoho hráče. Observatoř v Lagrangeově bodu. V Lagrangeově bodu. Řeknu rovnou ne. Doberte do ruky jednu kartu. To chci. To chci. A tohle taky chci. Takže za 6. 8, 9, 10. No, takže tohle je všechno, co já tady teďka mám.
Tohle chci. Moment, nejdřív vyřeším tohle. Kostičku použiju. Zaplatím jednu ocel, dostanu za to 7 korun. Dál zaplatím 3 energie. Dostanu za to kyslík. Narodí se mi mikroby, ale ty už jsou mi na nic. I kdybych použil tohleto, jakože to použiju. A narodil bych sem ještě druhý. Tak teďka už tu akci nemám. Protože jedna je rození. To jsem vyplejtval. To bych musel mít ještě jedno kolo. Tohle je sleva, tohle je na vesmír sleva, což bude tamhle. Ne, to není sleva, to je bonus a tady to je sleva na vesmír. Dobře, takže teďka můžu jít sem. Použiju. Nebo postavím observatoř. Stojí to 9. Moment. Ne. Můžu to zaplatit titánium. Takže 3, 6, 9. Tak. A když to postavím, doberu si kartu do ruky. Ještě nevím, co dělá. Ale protože jsem... No moment, já jsem to měl udělat takhle. Ten poslední peníze, oni mi je nevrátí. Tohle je sleva. To je sleva, jo. Takže to mi nevracej. Takže to musím ty poslední 3 koruny zaplatit takhle a vrátí mi kolik 2. Takže zaplatím jenom 1. Tak. Čili tady z toho by mi nic nevrátili. Potom tohle. Ale to je červená karta. To není červená. Sakra, to je jenom na červený. To je škoda. No tak nic, no. Tak to je všechno. No a co pak já jsem to tady dostal? Mazlíčci, ne. Je-li umístěna deska města, položte sem jednotku zvířat. Body. To jsou jenom body. Mazlíčky mi sem dají. Moje jediná záchrana a no, takže tohleto, tohle to taky postavím teda. Stojí to 4. A znamená to, že já můžu zaplatit kolik chci energie, takže všechno. To je 11. A transformuju to na peníze. Abych to aspoň nějak využil. A je to akce, kterou můžu použít jenom jednou. Teďka už stejně žádný peníze nedostanu, takže to je jedno. No a co mi tady zbylo? Jezero Marines, to potřebuje teplotu 0. Tam se asi těžko dostanu. A 5 oceánů, tam bych se teda dostat mohl. Já teda tady zatím budu ohřívat, že o 2 je to 16, to je 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, tak o 2. Potom můžu vysadit les. 2, 4, 6, 7, 8. Můžu vysadit les. A mám takový dojem, že tohleto jsem použil jenom jednou. A asi jsem to mohl použít aspoň dvakrát. Takže les. Les můžu vysadit, abych dostal pravděpodobně jenom moment vedle vlastních destiček. To znamená tady, to nechci. Tak tady aspoň, abych dostal 2 rostliny, ale ty mi budou na nic. Ale výhodnější to nikde nebude, jak tak koukám. Titánium jsem nakonec nevyužil, takže 2 rostliny dostanu. 2 rostliny a zvýší se kyslík, že? Ano. Zvýší se kyslík a ten je na maximum. No. Tak kyslík jsem dokázal. Já jsem se nějak furt nemohl rozjet. No nevím, jak je to možné. Tak tady to potřebuje 5 těch oceánů. Takže já ještě jeden zavodním.
Ten stojí 18, ale na to mám slevu 3. Abych na to měl. Takže 15, 14 teda. 12, 14. Ne, dobře jsem to měl takhle. 15. Plus 3, 18. Můžu položit vesmír. Můžu položit další oceán. Teď můžu kamkoliv. Tyhle karty nemůžu postavit z ničeho jiného než z peněz. Takže mě je to jedno a já chci zase tady ty dvě rostliny. Takže dvě rostliny. Zvýší se terraformace. No a teďka můžu teda, teďka už je jich tam pět. Čtyři, pět. Takže můžu konečně ty řasy za 10, takže zaplatím 10 a dá mi to jednu jednotku rostlin. Zvýší mi to produkci rostlin o 2, to už nevyužiju. To je všechno. A bohužel mi to tady nevyjde o jeden, tady mám 4, 6, 7, potřeboval bych ještě jednu rostlinu, abych mohl postavit další les. Což mi nevyjde. Zvýší teplotu na 0, abych mohl ještě vyřešit tohleto, to mi taky nevyjde. Takže já mám takový dojem, že jsem skončil. Nebo ještě bych mohl postavit tady standardní projekt za 23 se slevou 3, takže za 20. Les. Jenže k čemu mi bude les? Abych dostal rostliny a pak postavil další les. Jenže to mi k ničemu nepomůže, že jo? Protože kyslík už mám na maximum, takže ten už zvyšovat nemusím a lesy zvyšují jenom kyslík. Já bych potřeboval zvýšit tu teplotu. Jenže tu nezvýším o tolik. Zvyšování teploty je sice levnější, ale nic za to nedostávám. No ale tak jako co jiného. Takže teplota za 14, takže se slevou 3 za 11. Takže o 2, takže za 22. Máme raz 2. A raz 2. No ještě bych potřeboval o 2. To je pech. Teplotu zvýšit o 2. To už nějak neudělám. No jo. Tak to je asi konec už teďka. Tady jsem ještě stavěl něco, já tohle sto. To byla karta vesmíru. Na to jsem měl mít slevu 2, to jsem si určitě. Jo, to jsem si dál vlastně. No. Tak jsem se ani neokrad. No, takže já tady mám 3, 4, 5 kreditů, za to nekoupím nic. Tuhle kartu můžu prodat za jeden kredit, takže bych měl 6. To mi vůbec k ničemu nepomůže. Tady mám dost titánia, jenže bohužel karty na titánium moc nechodily. Ty červený hlavně. Jsem čekal nějaký obrovský šílenosti a ono nic. Tady mám 2, 4, 6, 7 rostlin, jedna mi chybí, abych zasadil les. Tady mám zase 6 tepla. Mi chybí dvoje teplo. Abych zvýšil teplotu o 1, já bych stejně potřeboval o 2. No, takže tím jsem skončil. No, vytáhl jsem to sice docela vysoko, ale už před polovinou hry jsem cítil, že to není ono. Že to nějak nejde. A ty karty moc nechodily. No. Tak jsem zvědavý, jaký jsem tady udělal chyby ještě. Doufám, že nic moc. Každopádně i kdybych je udělal, tak mi to moc nepomohlo, jak je vidět. No a já se přihlásím zase jindy, zase s dalším let's playem a určitě i s Marzem ještě. Tak čau.